Ahoj děti, na straně 12 pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání, chvílečku počkám. Je zde napsáno, počítej, řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Se na to podíváme, Maria příklad z první třídy, 3 plus 6 rovná se... Ano, správně, 9. No a tady 30 plus 60 rovná se Aha, 90. No ale jak to spolu souvisí? Jo, já už vím, jak jsme si to ukazovali v tom prvním cvičení. 30 to jsou vlastně 3 desítky, 60 to je 6 desítek, tak 3 plus 3 desítky plus 6 desítek rovná se 9 desítek. Jo, takže já si při výpočtu 30 plus 60 můžu pomoci tímhle tím horním příkladem, kdy tam dosadím ty desítky. 3 desítky plus 6 desítek rovná se 9 desítek, 30 plus 60 rovná se 90. Tak, zkusíme to na dalším. 2 plus 8 rovná se... 10, 2 desítky plus 8 desítek rovná se 10 desítek, takže se to promítne do příkladu. 20 plus 80 rovná se? Jasný. 100. Rychlá kontrola, svítíme zeleněno a ten zbytek, no ten čeká na vás. Prosím, přerušte video, no a za chvíli, až to vyřešíte, tak si porovnáme řešení. Výborně. Hotovo, slibované řešení. Tak to první, to jsme řešili společně. Dál, 40 plus 20 rovná se 60. 4 plus 2 rovná se 6, nám pomohlo. 50 plus 40 rovná se 90. Budu jenom ty do, do stovky příklady říkat. 10 plus 30 rovná se 40. 80 plus 10 rovná se 90. 70 plus 10 rovná se 80, 30 plus 40 70 a 10 plus 90 rovná se 100, 60 plus 30 rovná se 90. Máte? Stačili jste to? Nespěchal jsem? Já si myslím, že ne. Tak, umíme sčítat desítky do stovky. Pojďme se o tom přesvědčit ještě v následujícím cvičení.